Jo, tak. Doučovanie je skvelá príležitosť, ako sa zoznámiť s fungovaním školy a so žiakmi. Môžu si to vyskúšať, môžu si deti oblíbiť. Díky tomu, že som stejná generace ako žáci, ktorí doučujú, tak som presvedčený, že s nimi lépe rozumiem, že sa mi dokážu vysvieřiť. Môžem si povídať opravdu vo všem a myslím si, že to není na škodu si občas popovídat s někým, s kým je ten pokec fajn a je to nějakým způsobem přínosný. Kolikrát se víc naučím já, než ten žák jako takový? Tak je samozřejmě zajímavý pozorovat, jak ty mladí lidi smýšlejí o tom dnešním světě. Mně osobně doučování pomohlo překonat nějaký takový počáteční strach z toho vzdělávání někoho jiného. Učit ty děti už počas studia je perfektná příležitost, která se jen tak nenaskytně. Já si myslím, že to jako pomohlo úplně skvěle, hlavně mi to rozvinulo. Řekl bych i logický myšlení. Můj pocit je takový, že mě to nabíjí extrémní energii a jsem plně připravená pro to se tomu věnovat celý svůj život. Už se mi aj stalo, že má chce za třídnu paní učitelku, takže to velmi potěší. Za mě je doučování super, protože vás to posune nejen v profesním, ale i osobním životě. A pokud dostanete tu příležitost, tak běžte do toho. Připojit k doučování se můžete přes vaše fakulty zapojené do iniciativy Fakulty doučují nebo přes doučování@npi.cz.